Já bych Verče nedělala ostru, tak jsem se trochu namalovala, teď se ještě oblíknu. Já teď sedím v autě a teď pojedeme pro Verču do Jelemnice. Takže už jsem našla poštu, ale Verča nikde. Už je to druhý místo, na kterým jsem. Máme asi tak 20 minut zpoždění. A furt ji nemůžu najít a nemůžu se jí dovolit. Tak Verča mi po půl hodině volání dala vědět, že za 15 minut bude tady. Tak na ní ještě chvíli musíme počkat. Verča už mi volala, že by měla jít na cestě a už ji vidím. Za chvíli ji uvidíte taky. Tě dneska budu natáčet, víš? Sluší ti to? Mě ještě musíš říct, jak se těšíš. Moc se těším. Jo, máš tušení, co tě čeká. Já netěším, já se nemůžu dočkat. A nevím, co mě čeká, doufám, že mě nedáš do nějakého cestigrama nebo něco. Mám ti takovou nápovědu, je to jako když do krámu nosíš housky. Můžeš přemýšlet. Já jsem houska? Ne. Do krámu? Ježišmarja. Napadá ti něco? Ne, absolutně nic. Zeleninový salát s kuřecím grilovaným masem. Tač. Peru? Dobrou chuť. Jak ti chutnalo? Moc, mám plný bříško. Teď nás čeká dlouhá cesta. Co se bojím? A to bude to, jak když nosíš housky do krámu. A jdeme, máme toho moc ještě. Doufám, že tam stihneme dojet. Když nemůžem přikázat, Klid. Pája řídí. Poraď mi další indici. Takhle, brácha se ptal, jestli budu potřebovat nástavec, aby to bylo jako voděodolný nebo proti prachu. A já jsem mu řekla, že ani jedno z toho nepotřebuji. Že to je taková jako... Třeba ti to pomůže. Pájo, kde jsme? Jsme v Liberci, jdeme parkovat, budeme parkovat v Liberec Plaza a potom půjdeme pěšky na další zastávku. Já nic nevím. Takže už jsme se konečně zorientovali, já už vím, kam mám Verču poslat. Koukněte na její... Takže já jsem nějaký balík nebo co? Takže už čekáme na paní, za chvíli přijde. Já nevím, jestli bych ti neměla prozradit, co tě čeká. No to bych chtěla možná. Čeká tě masáž, Veru. Jo. Jo? Yes. Takže Verču jsme nechali na masáži. A ono začalo pršet, takže venku hrozně lije, takže já zkusím pro ní dojet autem, snad se tam dá někde zaparkovat. Takže jsem to zvládla, jsme tady a jdu pro Verču. A ještě mi můžeš povědět, jaký to bylo? No to bych... Jo? Já nejlepší na světě. Jak se cítíš? Už chápeš to s těma
houskama do krámu. Jo, chápu. Ona úplně jste na masáži poprvé a já, a ona, no já vám nejdřív namasíruju 1,5 kus, to se takhle správně dělá a já, Jo. Jsme skoro na místě. Bože, koupím si geometrický brýle. Mikina. Coffee and Food Point. No tak to je krásný. Je to fakt boží. Co je lepší než tohle? A limonáda? To je ještě božejší. Úspěšně jsme se vymotali z Liberce. Pavla je totiž moc šikovná, i bez GPSky, jako jo, prostě profík, co k tomu říct. Ani jsme se nemuseli vracet, viď? Na první dobrou prostě. Chtěla jsem jít samozřejmě do kina, že jo? No, ale to začalo asi před 2 minutama. Tak tam zajdem, zeptáme se a uvidíme. Když tak bychom si vybrali jiný film. Skončí nás někdy v kině? Ne. Si můžeš jít stopnout dopředu. Teď můžeš tancovat. Jak se ti líbil film? Jaký jsem vybral? Boží, nejlepší na světě. Víš, že miluju Zaka a tohle byla to fakt sranda. Bylo to so sexy. Já ti totálně moc děkuju za krásný, fakt totálně luxusní den. To je nejlepší na světě, to je boží, moc jsem si to užila. Prostě fakt, jako, nemám slov, úplně se mi chce vylečit štěstím, jako. To je moje holka. Využijeme kautu.
A už tě nic nečeká, nechci zklamaná. Ne, nechcem, protože to bylo úžasný a myslím si, že kdyby mě ještě něco čekalo, tak už fakt budu brečet, ale bych nechtěla, protože ty mě dneska pochválila líčení, že jo. Takže si to jako nechci zkazit, že jo. Jinak jako vůbec neprší a docela máme tichý stěrečem a docela vidíme ven. Docela vidíme na cestu. Ale jo, v pohodě. Já vidím.